skvělé zavezení vytřítiny zpomalení hry a počkání na dojeté hráče. Samozřejmě vznikla mela v velkém tempu. Poprvé na ledě v Ostravar aréně trojice Hynek, Zohorna, Holík a Patrik Zdráhal. A tady je obrovská šance a první gol, který dává David Sklenička. Druhá branka v národním týmu. Výborné přenesení hry, vidíte pomocná přihrávka přes Hynka, Zohornu a potom střela. Do Sederbluma předvedl David Sklenička. A na ledě už je také jeho spoluhráč obrany David Jiříček, který zakládá další akci. No a prožívá svou první reprezentační akci bez bratra Tomáše, což je tady realita. Teď se zkusil rychle prosadit Patrik Zdráhal a vynutil si první faul dnešního zápasu. Česko má výhodu a David Jiříček teď krásně kličkuje na modré čáře, podporuje ho Holík. Ze střídačky přijel útočník, navíc tvrdá rána. Na modré čáře znovu David Jiříček jako rozhrávač téhle přesilovky, ale Kotouč si bere Červenka na pravou stranu, Jiříček bude pálit a dává gól David Jiříček. První branka v národním týmu, takhle začínají velké kariéry. Čas 9:19. Muž, kterého s nadějemi vyhlížejí v letošním draftu NHL při výběru těch největších talentů z tohoto ročníku, znovu vrací českým barvám vedení přesnou přesilovkovou ranou od modré čáry. Krásně se do toho položil, tam jste viděli z toho vlastně postoje, jak šel až do toho telemarku, tak že do toho dal veškerou sílu, pak to sice na konci neuslal, ale to vůbec nevadí. Bráně to skončilo, myslím si, že tenhle telemark by se nemusel stydět ani pan Raška. Brome. A znovu Špaček před brankou, ale neustál teď atak soupeře. Červenka znovu hledá spoluhráče. Zajímala na Českém svazu ledního hokeje, zda bude David Jiříček opravdu hrát v turnaji a jestli dostane nějakou zajímavou roli. A poté, co dostali dvě kladné odpovědi, tak jsme viděli